Jmenuji se teda, jak už bylo řečeno, kapitánem Berger a sloužím tedy v Liberci u 31. pluku radiační chemické a biologické ochrany. A zhruba před nějakými 6 týdny jsem se vrátil z pozorovatelské roční mise Středoafrické republiky a tím pádem bych se chtěl podělit s váma o ty zážitky, zkušenosti a vůbec ty střety, které tam jsou, abyste byli trošku v obraze. Na úvod, já vám se trošku zeptám, víte, máte zhruba orientaci, kde se Středoafrická republika, kde tento stát je? Uprostřed Afriky, no. Ale jo, tak víceméně máte pravdu, určitě, no. Ano, je v blízkosti rovníku. Za chvilku, než tam přepnu další snímek, tak tam uvidíte přesně, kde teda je vymezená. Tím obsahem té přednášky teda bych něco o té Středoafrické republice řekl, vůbec něco o té zemi. Potom bych něco řekl, proč vlastně ty mírové síly OSN, proč tam byly rozvinuty, vlastně na základě těch střetů, které tam začaly. A potom bych povídal o tom, jak jsem tam byl vlastně nasazený já, ty moje zkušenosti, zážitky a něco v tomto smyslu. A na závěr bych teda promítl nějakých pár vybraných fotek, které by vám chtěl ukázat, plus nějaké videa. Tak snad neodejdete do 7 hodin a to stihneme. Dobře, tak. Středoafrická republika, jak směřuje šipečka, tak to je právě vymezený prostor. Já zkusím, trošku ten pointer je trošku slabý, no bohužel je to na koze. Je to jedna z nejchudších zemí vůbec na světě a nejchudší zemí vůbec na africkém kontinentu. Souvisí na západě s Kamerunem, na jih je Demokratická republika Kongo, Kongo-Brazzaville, severní část, Jižní Sudán a Čad. S těmito 5 zemí. Má nějakých 4 miliony 600 tisíc obyvatel. Hlavní město je Bangui, který má zhruba nějakých 750 000. Co se týče vlastně jazyka, tak lokální jazyk se tam používá místní, je to Sango. Během té mise se tam naučil, teda nemá to nic ten jazyk společného s angličtinou, s francouzštinou nebo s dalšíma, je to taková hatmatilka. Nicméně naučil jsem se tam taky používané slovíčka ke kere, ke zítra, singla, mingi, děkuji. Takže to jsem tam používal celkem často. Jinak se tam ty místní tam mluví teda jak Sango, tak i protože to jsou bývalé francouzské kolonie, tak mluví i francouzsky ve většině států. Co se týče klimatu, tak je to tam rozdělené na 2 roční období. Období sucha, období dešťů. Období sucha je zhruba od konce října do nějakého konce března. Období dešťů je tam od toho dubna do toho září, polovička října. Pokud je období sucha, tak opravdu nezaprší ani jeden den. Je tam každý den jasno, 45 stupňů ve stínu každý den. Pokud je období dešťů, tak to nejsou deště tady, jako známe tady v České republice, ale je tam třeba 2 dny v kuse a stojí to za to. Jsou tam potom povodně, cesty, protože jsou tam nespevněné, tak je to všechno rozvodněné a všechno to vyplaví. To by bylo ke klimatu. Co se týče pak nemocí, jo, já to vezmu jen takhle to, tak nemocí, je tam nejvíce rozšířená malárie. Malárie, na tuto nemoc nemáme očkování. Bere se akorát profilaxe. Tady v Čechách vám dají Larian nebo Malaron. A spoustu tady v této zemi lidí vůbec tu profilaxi neberou. To, když berete profilaxi, tak neznamená, že tu malárie nedostanete, akorát to má trošku menší průběh. Já musím zaklepat, já jsem do celý rok teda malárie nedostal. Nicméně moji kolegové, teda, ať už jsem teda byl s dalšími příslušníky s dvouma Čechy, tak všichni dostali, jeden dostal dokonce 3x, byl na kapačkách několikrát, plus další lidi z OSN taky dostali taky několikrát, jednou až vícekrát. Zažil jsem to, že v průběhu toho roku tam i 4 lidi přímo jako umřeli. Naposled to byla Japonka, která zemřela v červenci, když dostala malárii a odletěla do Japonska a v Japonsku potom zemřela. Bohužel. Potom je tam žlutá zimnice, na tom my jako Evropáni a další státy a kontinenty máme očkování, ale zase v té Africe, protože je tam chudoba a protože ten lékařský systém je hodně špatně vyvinutý, tak očkování není a nebo je nedostanou a na tu žlutou zimnici taky, pokud je dostanou, tak okamžitě umírají. Jsou tam samozřejmě pohlavní nemoci, ať je to AIDS,
A další hodně, co je tam rozšířené, tak je cholera, protože je tam, není tam pitná voda. Ty místní lidé tu vodu pijou buď pokud je, tak ze studny, anebo nebo z řeky, kde teda vyloženě buď perou prádlo, koupou se tam a zároveň i pijí vodu. Proto ta cholera je tam hodně taky vyskytlá, kde máme spoustu případů, kde ty lidé taky zemřou. Co se týče vlastně dopravy, tak doprava tam vůbec nějaká žádná není, jako že by tam byly nějaké vlaky nebo autobusy, jo, nenajdete to žádným, jako v tom hlavním městě v Bangui, není tam nic, dopravou se dostanete akorát, že tam jezdí ty žlutý taxíky, to je nejčastější, anebo motorka, jo, anebo pěšky, tam nic takového není zavedené. K tomu pak řeknu ještě později, když jsem se bavil s jedním kandidátem, který kandidoval potom na prezidenta, tak když mi vysvětloval, co mají na bankovkách, ale tomu se dostanu později, proč mají na bankovkách některé určité typy, že tam měli na největší 10 000 vlak. Potom, co se týče státních složek, tak je tam samozřejmě místní policie a je tam armádní složka FAKA. Bohužel tyhle ty složky jsou tak slabé, že nejsou schopny pokryt vůbec ten stát, aby se tam udržoval pořádek a ta kriminalita je tam obrovská v tuto chvíli. Školství, tak v tuhletu chvíli je tam nejenom, že nedostatek učitelů, ale učitelé tam nejsou placení. Často to funguje tak, že v těch městech a v těch vesnicích se musí složit vždycky ta vesnice na to dítě, zaplatit tomu učiteli za tu hodinu, kde ten učitel vyučuje. No, není to tak, že máte normálně stálý plat, takhle to tam prostě nefunguje. To je jenom ve výjimečných případech. Co se týče univerzity, tak je tam jenom v hlavním městě v Bangui, ale ta úroveň je hodně, hodně nízká. To znamená, že spoustu lidí, pokud se teda dostane na univerzitu, tak teda umí číst, ano, to ne to, ale spoustu lidí se vůbec ani k těm školám nedostane a ten edukační systém už sám o sobě je hodně špatný. Já jsem měl v Římě spolužáka ze Středoafrické republiky, během svých studií, a to byl strašně vděčný člověk za jakýkoliv vzdělání, tedy jako za jakoukoliv informaci, za jakoukoliv knihu. Prostě to byl tak jako nadšený do všeho. Yes, tak to jenom pro mě, jenom že tě doplním, že tomu charakteru. Jo, oni se tam samozřejmě ten školní systém snaží, zase ti Francouzi, že tam jsou je spoustu dobrovolníků, aby vyučovali tyhle ty děti a aby se trošičku ta úroveň posunula. Máme tam i my, že tam je naše organizace Siriri, kde jsou taky dobrovolní učitelé, ať co jsem četl teda na webových stránkách, sám osobně jsem je tam nepotkal, kde mají teda snahu vyučovat ty děti, ale to učení a jde to hodně, hodně pomalu a prostě jenom ta výchova těch rodin, není to, je to úplně něco trošku jiného. No, já se dostanu vlastně vůbec teda k té operaci, proč vlastně tam ty mírové síly OSN, proč tam máme teďka nasazené nějakých 11 000 lidí, kteří jsou složeny teda jak z vojenského komponentu, z policejního, tak i z policejního. Prakticky od roku 1960 ta země je jakoby nezávislá. Jo? Dříve to byly teda ty francouzské kolonie, které byly pod nějakou tou manitou té Francie. Potom od roku 1960, nějaký ten serpent, teď nevím přesně datum, se datuje, že teda byly nezávislí a nějakým způsobem fungovala ta vláda. V roku 2012, koncem prosince, rebelové z Ex-Saliki, především, kteří přišli potom z Čadu a z Jižního Sudánu, tak začali okupovat hlavní město Bangui a chtěli svrhnout vládu. Začaly různé přestřelky v hlavním městě a potom i v okolních městech. A v březnu, nějakého 24. března 2013, tam vlastně vznikl převrat a sesadili toho křesťanského prezidenta, který teda uprchl do sousedního Konga. Tím se sám nastolil Diota, který byl vlastně vůdcem těch rebelů, těch muslimů a byl tam vlastně prezidentem, který se sám dal sám za sebe prezidentem a vládl tady této zemi. Samozřejmě na to reagovala Rada bezpečnosti OSN, Ban Ki-moon, generální tajemník, že to prostě takovým způsobem nejde a že prostě musí se teda ta země stabilizovat. Ty nepokoje neustále pokračovaly. Nicméně oni prosazovali, ta Středoafrická republika, ta vláda, že prostě si to udělají sami a že do toho nebudou ještě zasahovat OSN a že budou chtít, nebo
požádají o pomoc další africké země. Tím vznikla operace Miska, která předcházela právě tuto MINUSCO, která je složena teda z OSN. A ta Miska byla složena z vojáků, ať už je to Gabon, ať už je to Kongo, Brazzaville, ať už to byl Kamerun. A bylo nasazeno nějakých 1000 až 1200 vojáků za účelem teda stabilizovat vůbec tuto zemi. Bohužel se to nepovedlo a znovu teda Rada bezpečnosti OSN zasedala a dělala teda různé opatření a návrhy a tím pádem se teda roku 2014, 10.4. založila tato operace pod názvem MINUSCO. Jo, což znamená jakoby mírová stabilizační mise. A 15.9.2014 teda převzala ten operační úkol od MISKY, od té původní, a bylo rozvinutých 10 až 11 tisíc lidí, teda, jak jsem říkal, složená teda z těch vojáků, z civilního komponentu, z policejních složek, tak včetně nás i teda vojenských pozorovatelů, kterých je tam teď momentálně nasazených 156. My jako, protože jsme členská země, Česká republika, protože je členská země a patří pod OSN jako dalších 193 zemí, tak jsme měli zodpovědnost, že tam budeme vysílat teda 3 vojenské pozorovatele v hodnosti kapitána a nejvýš majora. Já jsem v té první rotaci 2014 nebyl, to byli jiní 3 kolegové, já jsem se dostal až teda do té druhé rotace, kde jsem byl nasazený od nějakého 13. 14. září 2015 až teda přesně rok do roku 2016, kde jsem teda byl teda rozmístěn. Bylo to takové, že předtím, než jsem byl vlastně nasazen do této operace, tak jsem musel projít různými zdravotními testy, všemi očkováním, co snad existují, o kterých jsem snad ani nevěděl. Psychologickými testy plus nějakým výběrovým řízením, jestli teda jsem na to vhodný nebo nejsem vhodný kandidát. Nicméně teda jsem se dostal, byl jsem teda rozvinutý nikdy v Africe jako a nikdy na misi jsem předtím nebyl, takže jsem to bral jako dost velkou osobní výzvu. A jak jsem říkal, nikdy jsem byl v Africe, pokud teda nebudu počítat Egypt, kde jsem byl někdy ve 2012 se svojí přítelkyní, tak když jsem vlastně přilítával a přilítal jsem do Ugandy, to bylo jakoby první týden takového check-inu, prostě zaškolovacího administrativního kolečka, tak jsem jenom koukal, jako jak trošku v úzovkách tale, jako co se tady děje, jo, že teď jsem viděl nějaké nespevněné cesty a tak nějak jako všude teda lidé jiné barvy, než jsem já, teda abych neurazil. A kde jsem teda strávil v Entebbe, kde je teda takový zaškolovací kolečko týden, tak jsem se nějakým způsobem adaptoval, nějak to teda prošlo. No a další týden jsme potom už letěli přímo do toho prostoru operace Středoafrické republiky do hlavního města Bangui. Tam, když jsem přiletěl, tak už jenom jak jsem přilítával, tak hnedka kolem toho letiště je uprchlický tábor, kde je nějakých 15 tisíc lidí, kterých je vysídlených. Tak když jsem přistával, tak už jsem koukal z okýnka z toho letadla, jsem seděl hnedka v okýnka a viděl jsem, jak to tam vypadá hned kolem toho letiště a jenom samý chýše. Tam nenajdete v hlavním městě nějakou bytovku nebo takhle, to jsem byl trošku úplně v šoku. No a když jsme přiletěli, tak jsme projížděli tou hlavní ulici a než jsme teda dojeli na nějaké to hlavní velitelství, kde nám teda dali nějaké další briefingy a kde jsme dostali nějaké další školy, jak se tam máme chovat a jak máme postupovat a kde vlastně budeme potom dále nasazení a co bude vlastně hlavním naším úkolem. No, zhruba po týdnu, když jsme tam přiletěli, se pamatuju to o tom 18. září, tak jsme tam strávili týden, kde jsme teda prošli ještě řidičskými zkoušky na ty vozidla OSN a 27. září, v sobotu ráno, zabili v Bangui muslimského taxikáře vlastně v muslimské části od křesťanů. Křesťani zabili prostě muslimského taxikáře. No a začali okamžitě nepokoje, začali v Bangui hlavní střelba, přestřelky. No a my jsme v tu chvíli byli ukryti v jednom domě, který jsme měli jako pronajatý ještě dohromady s Brazilci a s Peruánci. Bylo nás tam dohromady asi nějakých 10 nebo 11 lidí.
No a vlastně od 27. září se střílelo a byl zákaz vycházení a teď jsme nevěděli, jak dlouho ta střelba bude pokračovat. A bylo to nebezpečné, my jsme byli bez zbraně, bez ničeho, neměli jsme žádnou ochranku, nefungovalo ani pořádně spojení, aby nás někdo vyzvednul. Byli jsme pořád na jednom místě. Teď jak to budeme řešit? Se zásobama, naštěstí, protože jsme byli čerství, tak jsme nějaké jídlo měli a i já jsem si táhl z České republiky teda i vodu nějakou pro jistotu a dobře jsem udělal. No a tam jsme vlastně ty přestřelky trvaly až do 5. října. Ale to bylo hodně takový psychický nátlak, protože hnedka, jak byla vlastně ta zeď, tak tam bylo, já nevím, tam bylo kulometní hnízdo a to tam teda furt tam se střílelo, jsem tam spadl i nějaký granát, to byla bomba jak blázen, málem mi prasklo okno, jako jsem měl pocit, ale hlavně to trvalo jak přes den, tak i v noci, takže člověk se pořádně nevyspí a neví, co se děje a hlavně neví, jak dlouho to bude pořád trvat, protože tady do nekonečna se nedalo vydržet. No, nakonec po 8 dnech to trošku ta stabilizace se trošku uklidnilo. Jenom tady ještě jsem chtěl říct, že vlastně ti Brazilci, jak oni jsou toho, tak oni tam vždycky byli v kolečku a modlili se, my jsme tam Češi, byli jsme seděli na zemi, tak jsme čekali, než jako, co se vlastně bude dít. Byla to hrozná doba, jo? Ono to je 8 dnů, ale je to hodně, hodně dlouhý. No, nicméně 5. října se to teda uklidnilo, přijeli pro nás nějací vojáci, to bylo Francouzi, a už zase, že se ta situace trošku stabilizovala, v úzovkách stabilizovala, že přes den eventuálně byl klid, ale v noci jste slyšeli pořád střelbu a monitorovali to pořád vrtulníky, ten povrch a ne, jestli se jestli tam někde něco neděje. Nicméně teda během těch 8 dnů, teda bych to ještě to, tak zemřelo nějakých 80 lidí, 500 lidí bylo zraněných, to přímo teda v těch ulicích, jo? To přímo v hlavně tím městě Bangui, nemluvím už o těch dalších těch městech. A podařilo se teda transportovat, když to vypuklo 27. září, tak 29. září transportovat do bezpečí do Nairobi, do Kenii civilní zaměstnance, kteří tam byli jakoby pod humanitárníma organizacemi a tak dále. Jo. Protože vojáci jdou jakoby naposled, jo, s policijními složkami, přednost mají vždycky civilisti. Nicméně ještě během těch 8 dnů teda tam teda bylo vyrabováno několik těch humanitárních organizací, Červený kříž, potom ten World Food program, jo, kde prostě dodávají potraviny. Protože ještě zrovna, jak naschvála v té době, uprchlo nějakých 500 vězňů, který byli od toho roku 2013 uvězněni, právě když tam začali právě okupovat to hlavní město Bangui. Jo. Takže těch 500 vězňů samozřejmě se rozprchlo jako všude možně a začali tam vyrabovat obchody a úplně všechno. No, takže vlastně tohleto období nešťastný jsem trošku přežil. Já jsem si říkal, tak jestli tohleto mě má teda čekat celý rok, tak nevím, jak to teda psychicky dám, protože tohleto bylo hodně, hodně náročný. A to jsem tam byl teprve nějakých 2,5 týdne, když to tak vezmu, celý roku. A nicméně teda pokračovalo se dál, jsme tam teda ještě 2 týdny jezdili teda pořád na to hlavní velitelství, do toho, na to Bangui, kde nám teda dávali nějaké další pokyny. A potom vlastně my jako 3 Češi, jo, ještě spousta teda samozřejmě ostatní, tam byli nováčci, tak jsme potom byli rozmístěni na jednotlivé team sajty, který vám ukážu, jo, na jednotlivý team sajty ze Středoafrické republiky. Tady, když se podíváte na tu Středoafrickou republiku, tak můžu to nemůžu ukazovat, tak je rozdělená vlastně tady na západní sektor, střední sektor a východní sektor. Tak jsme byli rozděleni, v podstatě jsme byli rozhozeni. Jo, máš. Tak to je super. Aha, nefunguje, no. To je na tom ne. Nevadí. Jo, nejsou tam vyznačený. Ten team site, abych vysvětlil, ten team site se skládá z 6 vojenských pozorovatelů. Po celé té Středoafrické republice je jich nějakých 24 za toho mého působení. Jo, ať už je to bylo na tom východním, západním a středním sektoru. A každý ten team site je složen z šesti lidí, ale každé jiné národnosti. Nemůže se stát, že by byly 2 stejné národnosti. Takže já, když jsem byl na tom jednom team siteu, to bylo teda to první Batangafo, to je tady ta západní, severozápadní část, tak vlastně jsem tam byl se Zambíncem, Zambie, pak tam byl Egypťan, pak tam byl ze Sri Lanky, pak tam byl z Toga a pak tam byl Nigériec a já jako Čech.
Jo, takováhle skvarda. Jo, tak prostě nějak člověk to. Takže vlastně jsem 26. října byl poprvé teda vyslán tady na tenhle ten tým se z Batanga, kde jsem teda letěl z Bangui. Není tam nic, co by se, že by mě tam někdo musel, nebo že by mě automaticky někdo tam transportoval. Všechno to šlo zase přes hlavní velitelství, kde jsem si musel zabezpečit vrtulník, který mě hodil tady do Kaga Bandora. A z Kaga Bandora jsem pak mě vyzvedl ten daný teamsite z těch složených z těch lidí, kde jsme pak pokračovali vlastně po cestě do toho Batangáfa. Ta cesta tady vypadá, jakože je zpevněná, ale není to zpevněná cesta. To jsou všechno nespevněné cesty, jak kdybyste jeli tady nějakou nejhorší polňačkou v lese. Jo. Proto to trvalo půl dne a pak bych na závěr vám to ukázal i na fotkách. Když jsme přijeli do toho Batangáfa, to byla taková maličká základna, kde byl takový jeden stan, tam jsme všichni spali a takovou tu ochranku nejenom kvůli nám, ale vlastně v tom Batangáfu nám dělali Kamerunci, z kterých bylo složeno nějakých 55 vojáků. Já jsem teda ještě teďka neřekl, co vlastně je status toho vojenského pozorovatele, protože ten vojenský pozorovatel je tam absolutně celou dobu beze zbraně. Do žádného konfliktu nezasahuje, je nestranný a jezdí na jednotlivé jednání po jednotlivých těch vesnicích, ať už jedná teda s civilním obyvatelstvem, ze starosty těch vesnic, z hejtmany, nebo s tou místní policií, nebo s tou fakou, s tou místní armádou, po případě humanitárníma organizacemi, a zjišťuje vlastně informace o tom, jak se vyvíjí ta situace, ať už je to z politického nebo z bezpečnostní situace. Sbírá v podstatě ty informace, které pak vyhodnocuje a pak zasílá tyhle ty informace na to hlavní velitelství Bangui, kde zase je hlavní šéf těch vojenských pozorovatelů, který to pak prezentuje zase na nějaké té hlavní poradě pro toho hlavního generála, který pak zase předává informace potom do New Yorku jako hlavní základny OSN. No, tak to jenom jako bych řekl, co je status toho vojenského pozorovatele a co vlastně bylo mojí úlohou. Když jsme přijeli do toho Batangáfa, jsem tam byl poprvé, tak vlastně před tou mojí malou základnou byl uprchlický tábor, největší teda ve Středoafrické republice, kde jich bylo celkem 35 000 lidí. 35 000 lidí uprchlíků, který bylo vysídlených, nemělo kde bydlet, bydleli tam jenom v takových těch chatrčích, všichni dohromady, byl to absolutní největší. Chci říct nějaké sprosté slovo, ale opravdu pegeš, jako jo, takhle tak slušně řeknu. No, tak jsem trošku koukal, že jo, a hlavně jsem tam byl jako jediný bílý, tak jsem byl jako trošku i trn v oku, protože se tam na mě tak všichni chodili dívat, jako že jo, a bylo to takový zvláštní, byl to takový zvláštní pocit. Pamatuju si hned, když jsme druhý den vlastně někde vyjeli, jeli jsme na nějakou tu patrolu, protože to jsme jezdili teda každý den, každý tam měl nějakou svoji funkci, že ať už byl třeba personalista, ať už byl zpravodaj, který zjišťoval informace, už byl operačák, nebo logista, který se staral o auta, nebo spojař, který se staral o telefony, prostě zajištění takového toho kompletu, tak moje funkce byla na jakoby taková ta operační zpravodajská činnost, že jsem zjišťoval ty informace a pak se to nějakým způsobem vyhodnocoval a přeposílal reporty potom na to hlavní velitelství. Nicméně chci říct to, že když jsme jeli na tu první patrolu a já jsem teda řídil, protože oni zase moc ti dobří řidiči nejsou jakoby v té Africe, ale i v jiných zemích teda, jo. Já jsem teda trošku se setkal i s Asiatama a i s jižníma Američanama, tak prostě to takový to periferní vidění tam úplně moc nebylo. Tak jsem takhle jel, tam byly nějaké kaluže a takhle teďka vlastně tak byla ta cesta, tak tam byly takové nějaké velké chaluhy, prostě trávy. A to já jsem vůbec nevěděl, že oni prostě se tam někdo najednou takhle vynoří prostě, jo, že tam někdo předběhne přes cestu. Tak prostě mi jenom řekli, no hele, nejezdi tady moc rychle, tady jde opatrně, teď někdo vyběhne nějaký děcko. A přitom široko žádná daleko vesnice nebyla, jo, to bylo třeba 10 km do nějaké další vesnice. No oni tady chodí pro dřevo a pro nějakou tu svoji obživu. Jo, tak to jsem se byl taky trošku překvapený, no, ale dobrý, to si člověk zvykne, no, nicméně pořád jsem byl takovej to, tak jsem se nějak snažil teda trošku na to adaptovat, už jsem teda tam byl v té Africe nějakých měsíc a půl, tak už to bylo poslední týdnech, to bylo relativně dobrý, jenomže bohužel 10. listopadu
protože to Batangáfo, ta moje oblast, bylo zrovna akorát na rozmezí mezi právě tou exsalikou těma muslimama a antibalkou těma křesťanama. A když jsme se jednou vraceli z patroly, bylo to někdy v 11 hodin ráno, tak vlastně se tam začaly tam střety přímo právě v tom uprchlickém táboře, kde začali po sobě střílet. Tím, jak začali po sobě střílet, tak ten uprchlický tábor, protože to všechno ze dřeva a ze slámy a z nějaké té trávy, tak to blaflo okamžitě. A všichni ti uprchlíci se z hlediska bezpečnosti snažili jakoby dostat k nám. Takže opravdu jako takový hromadný masakr útěku a ještě hlavně před tou střelbou. Nikdo nevěděl vůbec absolutně, co se děje. Střelilo se na všechny strany, do toho ti Kamerunci, kteří měli zbraně, tak vlastně chtěli vniknout do toho konfliktu, který mezi něma. No a aby to nějak prostě rozptýlili. No, jenomže se jim to úplně tak nějak nepodařilo. Prostě střelilo se asi tři hodiny v kuse. Já jsem ležel ještě s tím zambíncem takhle úplně na zemi. Úplně jsme se tam schovávali za okraj toho jednoho stanu. Bylo to tak rychlý, že jsme ani nestihli prostě, ani nikdo z nás se neodvážil vlítnout 20 metrů do auta, kde jsme měli právě neprůstřelné vesty a přilby. Takže jsme opravdu leželi celou dobu na zemi a nic jsme čekali a lítalo to prostě všude, ta střelba, kde se dalo. Bohužel teda ten jeden Kamerunec, který jsem teda se seznámil během těch dvou týdnů nebo během těch 10 týdnů, co jsem tam krátké doby byl, tak bohužel dostal 3 průstřely takhle do hrudníku a zabili ho. Ten stál asi, já nevím, 150 metrů ode mě, když tam byl na jednom tom rohu, kde vlastně chránili tu naši základnu. To byla hodně taková nepříjemná zkušenost a to bylo právě takový ten moment, kdy opravdu si člověk říká tak jako, že už je opravdu takový na pokraji té psychiky, že to asi teda vzdá, nebo co mám vlastně dělat, jo? Protože tady v tu chvíli vám nikdo nepomůže. Spojení nebylo, vlastně maximálně přes nějaký satelitní telefon, jako, ale to bylo hodně špatný. A byla to hodně špatná chvíle. Nicméně po nějaké té době zase, protože ty uprchlíci měli vypálené ty svoje chatrče a tak dále, tak byli vlastně u nás. Teď vlastně my jsme se snažili teda vyjednávat nějaký ten mír, jo, to zase byla teda naše ta práce, že jsme teda jezdili za těmi lídry těch muslimů, za lídry těch křesťanů, aby teda toho nechali a hlavně jsme teda se snažili o to, aby to civilní obyvatelstvo zase se vrátilo do těch svého prostoru, toho uprchlického tábora, aby prostě nebyli tam různě rozptýlení se všema těma svýma věcma, co si tam vzali a teďka byli přímo na tom slunku a neměli se ani kde schovat, jako že tam budou trpět, jo. No, bylo to hodně taková nepříjemná doba, protože přes den opravdu jsme tam museli být všichni dohromady s něma. Já nevím, jestli si dokážete představit, tam být jako hlava na hlavě, plus ještě každý večer nebo v noci se teda ještě sem tam padl nějaký výstřel, teda nepravidelný, třeba byl v 11 večer, ve 3 ráno, pak o 5:30 ráno, tak člověk ani pořádně moc nespal, pořád byl jako takový na stopkách, jestli co se děje. Tak jsem z toho byl hodně zase unavený už, jako a jsem ztratil nějakou váhu, jsem zhubnul trošku, protože se nedalo ani pořádně moc jíst a nebylo ani kde. Protože jsem ještě neřekl, že ta elektrika, která to tak nefungovala, jo. To byla elektrika na generátor, která fungovala třeba 3 hodiny denně. Jo, takže to nebylo ani pořádně kde nabít telefon nebo notebook nebo něco takového, nebyla klimatizace, jo. Tak teď přes noc obrovský vedro. No a co se týče vaření, tak jsem si musel vždycky rozdělat oheň a co jsem si natáhl z České republiky, tak těstoviny, které jsem tam měl, tak jsem si vařil tam někde na kotlíku. Hodně taková nepříjemná zkušenost a když tam právě byli všichni ti místní, že jo, tak to prostě nešlo před něma nějak dělat, protože by mě to třeba snědli, nebo já nevím, no, prostě bych o to přišel. Jo, a měl jsem to rozpočítaný přesně na nějakou tu dávku a nešlo se to takhle nějak to, tak jsem se tam někde ukrýval vždycky někde, Bůh ví kde, například jsem tam měl jeden vařič, který jsem propašoval letadlem, tak jsem si to tam vařil jako tajně někde ve stanu a abych si teda udělal nějaký to jídlo, jo. Aspoň teda jedno. Za den. Ale tady to bylo od nějakého toho 10. listopadu na 3. prosince se nám konečně povedlo to dostat tyhle ty dvě znepřátelené strany, ještě teda i s hejtmanem toho kraje, tady té oblasti vlastně celé dostat, aby se podepsala tak nějaká dohoda o příměří a civilní obyvatelstvo se teda mohlo potom vrátit do těch uprchlických táborů. Se teda povedlo a naštěstí potom teda všichni teda tak nějak odešli a my jsme zase mohli provádět tu svoji klasickou činnost.
Tady po nějakých těch třech měsících já jsem se teda po nějakých třech měsících se jezdilo teda domů, vždycky na 14 dní se dalo dát dovolená, jo, nějaký tři a půl měsíce, jak se to dá, dostal jsem se během toho roku teda třikrát, celkem se to povedlo. A můžu říct, že za tohleto období, tady to krátký, jsem toho měl jakoby plný kecky. Jo. A když jsem přijel zrovna, tak mi to vyšlo akorát tak na Vánoce, tak jsem o Vánocích opravdu přemýšlel, jako jestli, nebo spoustu moje maminka mě trošku přemlouvala, protože ona byla trošku, se mi to volal, tak bylo trošku, ale ne všechno. Tak byla to v obraze, co se tam děje a byla z toho hodně taková smutná, jako trošku nešťastná a trošku mě přemlouvala, abych se tam nevracel, samozřejmě zase to nejde, protože člověk má zase nějaký závazek a musí splnit tohle ty dané povinnosti. No nicméně teda zase v lednu jsem se teda hnedka na Silvestra, jsem se letěl zpátky do Paříže, v Paříži přečkat Silvestra a rychle teda ráno v 6 zase letadlem do Bangui, do hlavního města. Tam jsem teda zase strávil další teda 3 měsíce až někdy do poloviny března. Tady zase bylo to takové jak na houpačce, střídačka, někdy nějaká střelba vás potkala, někdy ne. Zažil jsem tam zase, že jsme se vraceli z jedné patroly. Přijeli jsme a 10 minut po nás jel tam zásobovací vozidlo těch Kamerunců a těsně zase před tím Batangáfem, jeli takhle po této cestě od Bosangoj směrem severem na to Batangáfo, tak je zhruba 10 kilometrů, kde my jsme taky projížděli asi před 10 minutama, napadli taky rebelové a okradli je o jídlo, plus jednoho tam zabili. Jo, jsme byli zase obrovský štěstí, že se to nestalo jako takhle nám. Pak to jsem tam zažil, to bylo už někdy začátkem března, kdy zase kamerunské jednotce se podařilo chytnout čtyři nelegálně ozbrojené vojáky, křesťany, kteří tam zabili několik lidí v průběhu toho roku a vlastně je zavřeli na tu naši základnu. Jenomže s tím stouplo v demonstraci to obyvatelstvo a začali všichni demonstrovat, začali po nás házet kameny a začala tam zase znovu nějaká střelba prostě proti té kamerunské jednotce a zase to bylo nějaký prostě vyvrcholený na nějaký 2-3 dny, aby jsme propustili tyhle ty 4 lidi, že mají svoje rodiny a tohleto. No prostě vyloženě takový ten typický africký dav, který se semkne a který prostě je najednou proti vám. Ono naštěstí přijela nám posila potom tady z Bosangui a ty 4 se podařilo vlastně zase transportovat do té Bosangui, kde byla teda i věznice, kde je teda potom dali normálně do vězení a zase to obyvatelstvo se rozprchlo a bylo chvíli zase klid. No, tak pak jsem někdy v polovině března zase odjel teda na nějakou tu 14-dní dovolenou a najednou, když jsem byl na dovolené, tak jsem dostal e-mail, že jsem najednou prostě přemístěný tady na hlavní velitelství západního sektoru do Bouaru. Jo, tak jsem byl z toho takový trošku překvapený, jakože ono to vzniklo zase na základě toho, že ten hlavní plukovník, který tam byl z Mauretánie, jakoby, který zodpovídal vlastně za ty vojenské pozorovatele vůbec jakoby celého toho západního sektoru, kde jich bylo teda celkem 10 těch teamsitů, tak protože jak v tom Batangáfu byly hodně ty nepokoje a často jsme si volali nebo řešili jsem to s ním, tady ty problémy, tak nějak jako chtěl stáhnout mě teda na to hlavní velitelství, abych tam fungoval a hlavně teda už jsem půl roku byl v nějaké takové červené zóně, tak vlastně, že si mě přemístí na to hlavní velitelství. Tam jsem teda byl přemístěný, já jsem byl teda docela hodně rád, protože tam už zase byl zajištěný takovej komfort, nebo jak to říct, no. Vlastně, že už tam bylo zajištěný jídlo, že jsem si nemusel sám vařit, jo. A bylo tam i lepší stany, že tam byla i vlastně klimatizace, která tam vlastně jela někdy přes ten večer, takže se tam člověk nepotil a mohl se normálně vyspat. Já se tady trošku omlouvám, já připnu ještě teda na ten jeden snímek teďka, protože tohle je to tým sej Batangáfo, jo. Já se ještě k tomu vrátím v krátkosti. Tohle to třeba je záchod pro 60 lidí, jo, jedinej, kde byli, tady to ještě docela dobře nafocené, byli třeba všude nějací šváby, sem tam vylezla i krysa nějaká, což byl obrovský hegeš. Tady tohle je náš takovej
ochranný plot, který byl asi vysoký, tak zhruba takhle. A tady teďka z toho plotu, kde jsem si čistil zuby, tak tady už začíná vlastně ten ITP camp, jo, tady vidíte ty chatrčky. Když jsem si vždycky čistil zuby, tak se ke mně se běhly děcka, čekali, než si vypláchnu pedlahví vodou ústa, a pak jsem tu pedlahví, i když byla prázdná, tak se pak o to prali, protože to měli jako hračku prostě a tak, no. No, tady vidíte, jak si třeba tahají ty malé děcka vodu ze studny, to, jo, tady jak je to, jak si to malé děcka tahají. Tady vidíte, tady jsem bydlel, tohle je můj stan, tak vidíte, jak to tady okupují tady ty místní, takže člověk se ani pořádně nemohl dostat do toho stanu, to je někdy po ránu. Tohle to je požár, ale to není ten požár, který byl, jak jsem říkal, toho 10. listopadu, ale tohle bylo, když bylo v období sucha, tak ono to tam hodně, vždycky někdy si tam zapálil cigaretu a odhodil kousek a hnedka to blaflo. Jo. To tam bylo asi třikrát během toho období sucha, během ledna února, takže tam bývají největší pařáky. No a tohle to jsou vlastně, když jsme jezdili na ty patroly a na nějaké ty jednání, tak jak ty děti se prostě vždycky seběhly a nějaká ta fotka. Já jsem ještě tam řekl, když jsme objížděli ty vesnice, tak bylo spoustu vesnic, kdy oni v životě neviděli bělocha. Jo, to znamená, jsem vystoupil třeba z auta a oni ty se jako na mě tak podívali, lekli se, tak šli tak vždycky opatrně. A ty děcka, ale nejenom děcka, ale ty dospělí, tak se prostě jenom také nějak dotkli, jestli jsem opravdu dotkli, jestli se mé bílé kůže. A pak zase odběhli o 3-5 metrů dál a když zjistili, že vlastně asi nejsem nějaký mimozemšťan, že jim nic neudělám, tak vlastně to bylo pak všechno v pohodě. A když jsem jí dal nějaký bonbon, no, tak byli strašně rádi a pak tam skákali a pak to už bylo takový přátelský. Ale takový pocit, že někam přijedete a nikdy životě neviděli bělocha, tak je dost takový zvláštní. No. Tak to jenom k tomu Batangafu, abych se... Ten stan... Zkoušeli se tam dostat, no, právě se to museli, ale nešlo to uhlídat, jo, prostě já vím, že se mi tam něco ztratilo, já nevím, nějaké jídlo se mi tam ztratilo. A kamerunci třeba nehlídali stůl toho stanu? Kamerunci, ty se hlavně starali o tu bezpečnostní situaci, aby se nestřílelo, jo, aby se starali o stan, jestli mi tam něco někdo ukradne, to nebylo zrovna předmětem toho, aby tam kamerunci mi tam hlídali něco, no, tak... Prostě, já jsem to schovaný tak, aby mě to tam nějak nikdo nevzal, no, ale když jsme byli... Vždycky jsme se snažili, aby v tom stanu tam někdo vždycky jeden byl, aspoň jeden člověk byl, aby se tam něco nestalo, ale vím, že večer se tam prostě, jo, to člověk slyší, jak nespí moc, tak se snaží tam do toho stanu dostat a mně se tam něco ztratilo, i kolegovi z toho Egypta, co jsem tam byl, tak se ztratilo. To jsou ty uprchlíci? Ty země nebo... Ne, přímo z té země. To je přímo z té země a je... Ne, oni jsou přímo ze Středoafrické republiky a to jsou uprchlíci, kteří vlastně po tom konfliktu v roce 2012-2013, tak jak přišli o ty své domovy, tak se vytvořili právě tyhle ty uprchlícky tábory. Jo. Teď v tuto chvíli tam je statisíce vysídlených lidí po tom konfliktu. A co se udává, tak země teda má nějakých 4 600 000 obyvatel a 2,5 milionu obyvatel je vyloženě závislých na humanitární pomoci. Jo, až takhle. A několik tisíců, deseti tisíců, když to řeknu to číslo, tak umřelo během toho konfliktu od toho roku 2013 až právě do poslední doby. Mezi křesťany a muslimy. Přesně tak. Mezi křesťany a muslimy. Mezi tohletou takzvanou náboženskou válkou. Tak. Jo. Aha, tak teď jako nevím, proč toto. Jo, dobrý. Tak, jo, už to sám k tomu Bouaru. Já jsem byl teda rozmístěný potom teda na ten západ, to je druhé poloviny působení, někdy teda od toho začátku dubna, koncem března jsem byl teda rozmístěný na to hlavní velitelství Bouaru. Tady, jak jsem teda zmiňoval, tak tady vidíte všechny ty rozmístěny, ty team sitey, které teda byly v tom západním sektoru. Byl jsem teda tady, jo, a přesunul jsem se teda na tu západní část. Když vidíte ty červené hvězdičky, jo, tak to jsou takzvané hotspoty, kde se vlastně stávaly nejčastěji ty střety, jo, mezi těmi ozbrojenými skupinami. Jo, tak tady vidíte třeba i to Batangafo, kde vlastně se to tam mídlilo pořád, protože na jedné straně části toho Batangafa byly právě ti muslimové, na jedné straně právě ti křesťani. Jo. Tak to tam bylo prostě
skoro na denním pořádku a nedalo se to nějakým způsobem stabilizovat. Když jsem přijel teda na ten Bouar, tak tam už jsem jakoby nejezdil na ty patroly, protože jsem tam šel na to velitelství a spíše jsem teda byl na takové operační činnosti právě s tím plukovníkem z té Marotány plus ještě s jedním Brazilcem, s kterým jsem tam byl dohromady a pokrývali jsme právě tu část, ať už to byla teda ta personální, zpravodajská, operační, logistická a ta informační. Ono personální, jo, když se řekne člověk slovíčko personální, jo, ale ta personální oblast se vlastně zodpovídala tady za všechny tady ty teamsajty, kde jeden teamsajt má 6 lidí a dohromady máte nějakých 60 lidí, jo. Takže tam zase vyřizujete veškerý jejich, jakoby, ať už to jsou volna, ať už to jsou nějaké další požadavky, které potřebujete řešit. Ale hlavně, co byl mým úkolem, tak já jsem byl na zpravodajské operační činnosti, kde jsem teda vlastně monitoroval a zjišťoval informace o veškerých těch teamsajtech a zadával tak úkoly, jak se budou teda, co budou teda dělat, nebo navrhoval nějaké opatření a řešení, které já jsem potom každý ráno jsem chodil na jednotlivé prezentace toho západního sektoru, kde tam vel generál z Egypta a tam se prezentovaly jednotlivé věci, které se za ten den daný dělal. Pak se většinou sedalo s nějakýma dalšíma lidma, ať už teda taky zodpovídali za tu spravedlnou operační činnost a kde jsme navrhovali nějaké postupy řešení, kde by se vysílali vojáci a co tam budou dělat, s kým se bude jednat a tak dál. Ano. Jaký jste měli vlastně oficiální dorozumívací jazyk? Když tam bylo takovýhle alfa? Angličtina. Na takové té, když jsme byli v tom Bouaru, tak na těch poradách a na těch jednotlivých jednání a tohleto se mluvilo vždycky v angličtině. Pokud se jezdilo po těch vesnicích a jednalo se s místním obyvatelstvem, tak buď jsme měli třeba interpretera, což bylo úplně nejlepší, protože on tam mohl mluvit přímo tím jazykem Sango. A pokud jsme interpreta neměli, tak ten teamsite je tam vždycky záměrně složený, že vždycky tam je někdo z té země, jo, třeba plácu, myslím, tam měli člověka z Toga, anebo Nigerice, což jsou taky francouzsky, africký mluvící země, kde jsme měli to Francouze a mluvil s něma francouzsky. Já jako francouzsky aktivně nemluvím, znám jakoby pár frází, nebo respektive, co se týče když toho rozhovoru, tak jsem schopný jakoby pochopit tu hlavní pointu, o co se jedná, ale nejsem schopný nějak zasahovat úplně do toho rozhovoru primárně a navrhovat nějaké řešení. To jsem prostě musel zase říct tomu danému člověku, který s ním hovořil a k čemu ho vlastně směřovat a co vlastně chceme zjistit. Jo, tak takhle nějakým způsobem to fungovalo. No. No. V tom Bouaru jsem zažil taky pár takových záležitostí, kde jsme čekali, protože v tom Bouaru bylo hlavně taky osazenstva, že tam byli hodně lidí z Egypta, z Mauritánie, z Maroka, byli tam i Jemenci, i Pakistánci, a to jsou převážně muslimské země. Jo, z 80% převážně těch lidí opravdu bylo muslimů. A pamatuju si na jednu takovou záležitost, kdy nám tam měla přijet delegace z New Yorku, jakoby z OSN. Nejenom, že kvůli Bouaru. Oni měli nejdříve navštívit prezidenta nově zvoleného, který tam byl zvolený v měsíci v únoru, jo, kdy byl zvolený nový prezident. Ale pak přiletěli za náma. A celý týden jsme řešili, nebo ten generál z Egypta řešil, jak vlastně se jim budeme zabývat, jak se budeme věnovat a tak dál. Protože oni měli přiletět v pátek. A oni v pátek mají v jednu hodinu odpoledne takovou tu velkou modlitbu v mešitě, to prostě přesto nejede vlak. A oni teda přiletěli ten pátek, ale přiletěli o něco později a my jsme vymysleli to, nebo oni vymysleli, ne já, ale že když oni bude jedna hodina, tak že mezi tím si je vezme někdo na starosti, který je půjde ubytovat a tak dál. No jenomže tam se to nějak protáhlo, někdo se tam rozpovídal z toho New Yorku, prostě co tam chce a nechce. A teď jenom jsme tam seděli na té poradě a teď jenom tak každej, prostě už tak jako nervózně se furt každej tak ošíval, díval na hodinky, jako už bylo tři čtvrtě na jednu. No a najednou se to teda nějak ukončilo.
z toho velkého stanu prostě všichni ti muslimové, teď to řeknu tak, vyběhli prostě, ale opravdu vyběhli doslova. Jediný generál tam nasel teda do auta, hnedka se valil převlíst, protože my jsme spali asi o půl kilometru dál, tak jel autem, aby se mohli převlíst do těch svých bílých těch hábitů prostě a mohli valit do té mešity, aby to všechno stihli, jo, na tu jednu hodinu. Tak mi to přišlo taky docela dost humorný, protože jsem tohle to nezažil. No a pak se samozřejmě věnovalo zase tady té delegaci dál. No, tak mi to přišlo takový trošku humorný, co to. No, tady zase, protože, jak jsem říkal, už jsem jezdil na ty patroly, nicméně občas, pokud byla potřeba a pokud jsme se sešli, že jsme byli ať už třeba s nějakým tím civilním komponentem, spojený třeba s nějakým právníkem, human rights, nebo nějakou tu humanitární organizací, popřípadě s nějakou tou místní policií nebo s tou místní armádou, tak jsme jeli, objížděli nějaké takové ty větší jednání. A jednou jsme se domluvili, kdy jsme jeli na jednání k generálovi Siddiqui, což okupoval, když to vezmu, tady celou tuhletu západní část, jak je tam nejvíce těch červených hvězdíček, kde je vlastně nejvíce těch konfliktů. A on tam měl právě, že zabíral a okupoval ty vesnice a právě i kradl jako dobytek, zabíjel lidi, prostě znásilňoval ženy a tak dále. Jo. Tak jsme chtěli vyvolat nějaké jednání prostě o tomhletom působení a co se bude teda dít a to. Jeli jsme na tohleto jednání nějakých 7 hodin autem a opravdu od rána jsme vyjeli a pak jsme tam čekali na něho asi hodinu. Generál Siddiqui přijel s těmito ozbrojenými chlapci, když vidíte, jo, kteří jsou asi 14 roku, kteří teda mají u sebe nějaký ten kalašníkov a jsem tam někdo nějaký ten opasek mezi granáty. A teďka jsme to měli na takovém otevřeném prostranství, kde jsme měli stůl a kde on ten generál Siddiqui prostě tam sedl a plus my a měli jsme tam nějakou tu konverzaci, na co se chceme směřovat. Bavili jsme se asi nějakých 5 až 7 minut. Tady ti chlapci ho vlastně chránili. My jsme tam přijeli jenom asi s 8 kamerunskými vojáky, jo? A to bylo vyloženě jenom tak jako na cestu, kdyby náhodou se nám něco stalo. Takže my jsme měli nějakých 8 ozbrojených vojáků, zbytek bylo neozbrojených. Jich bylo nějakých 35, seděli jsme u toho stolu a najednou ten generál Siddiqui zvýšil trošičku hlas. A tady bylo vidět, jak tady ty děti najednou z těch 50 metrů, ten perimetr, který byl kolem toho stolu, se přiblížili zhruba nějakých 10-15 metrů a najednou každý zjistil, že se dostává do dost nebezpečné situace, že tady stačí jenom takhle nalusknutí a situace se během sekundy změní. A během každému během té chvilky bylo jasné, že to jednání musíme co nejrychleji ukončit, ať už to dopadlo, jak to dopadlo, že jsme v podstatě nic nezjistili, jo, téměř nic nezjistili a že jsme během minuty až dvou minuty jednání diplomaticky ukončili, nasedli jsme do auta a jeli jsme pryč. Tady jsem měl poprvé, to bylo taky víceméně strach, že se tam může něco cokoliv semlít a tady nikdo by nám nepomohl, protože 8 kamerunských vojáků by bylo tam zastřelené během chvilky a by posléze nejspíše tak. Kdyby došlo k nějakému konfliktu a opravdu šlo do tvýho třeba zastřelené nějaké ty kamerunce, ty bys mohl dovolit ti mandát z těch zbraně bojovat, nebo bys jako asi... Já pak o tom jsem nepřemýšlel, jestli by to takhle to, ale z hlediska jakoby krajní nouze určitě si myslím, že by to šlo. Jo, tohle by šlo do krajní nouze. Jo, takže... Přesně tak, no, ale jestli by na to by byl vůbec nějaký prostor a jestli by to, protože nevím, co bych opravdu v tu chvíli, jak by se zachoval a co bych dělal. Jo, bylo by to hodně složitý. No, tady, jak mě vidíte, tak my jsme se podíleli ještě hodně na takovým tom procesu, kdy jsme jezdili a podařilo se nám v nějakých těch vesnicích udělat takový, já nevím, jak to říct správně, prostě ty bojovníci, kteří prostě, nebo naším zámyslem bylo, aby vlastně položili zbraně, aby se dále nebojovalo, aby se prostě v těch daných vesnicích udržel mír. Ale to, aby se udržel mír, tak se museli vybrat ty zbraně, aby nebojovali dál.
A my jsme tam ve dvou vesnicích na základě ještě za pomocí hejtmana a vlastně té místní policie se nám tam podařilo vybrat jakoby pár zbraní právě od těch odzbrojených skupin a za to zase byly nějaký pro ně jako nějaký projekty, že jsme jim za to dali nějakou jako stravu prostě za nějaký dva měsíce, nebo se to tam dalo to, že ta strava zase byla na úkoru něčeho, že oni tam spravovali ty svoje cesty, nebo sekali trávu, nebo cokoliv prostě tak, aby to bylo vykompenzované tady tímhletím. Jo. Ty zbraně, ať už to byly ručně dělaný, anebo to byly zbraně, ať už jste viděli, nebo vidíte tady na tom obrázku, který se vzdali a byly to právě tady ty Kalašníkovy a tohleto. Podařilo se to vybrat samozřejmě všechno, jo, vždycky tam někdo zbyl, ale aspoň část, aspoň nějaká ta prvotní, já nevím, snaha o to tam vždycky byla. Tak, tady jenom prostě, když jsem posílal pravidelné hlášení k nám zase na generální štáb, protože oni tam chtěli vlastně nějaké prostě, informace z toho daného prostředí, tak jsem si to překládal z angličtiny do češtiny, tak je to tady v češtině, ale jenom v krátkosti, když vám tady řeknu, co se tam vlastně třeba řešilo, jo, tak Kamerunská jednotka potvrdila střety mezi křesťany a muslimy ve vesnici Zokvezo, kde bylo zabito celkem 7 lidí, starosta vesnice a členy jeho rodiny. Další 3 členy rodiny byly vážně zraněni. Dále bylo vypáleno 82 domů. To se stalo třeba během jednoho dne ve vesnici Zokvezo. Pak dál ve stejný den kamerunská jednotka potvrdila 3 mrtvé těla a 3 spálené motorky ve vesnici Vouje po střetu mezi zase křesťany a muslimy. O den později kamerunská jednotka potvrdila střety mezi muslimy a křesťany ve vesnici Enberguli, kde zabila 6 lidí a jeden chlapec ve věku 12 let byl vážně zraněn a transportován do nemocnice. A tak dál prostě pořád pokračovaly tyhle typy zpráv v podstatě skoro každý den, které se prezentovaly na nějakých těch poradách a dělali se nějaké rozhodnutí, teda co s tím. Samozřejmě to nikdo nezabrání, že jo? To se člověk, až když tam potom dělá nějakou patrolu, nějaká zase ozbrojená jednotka nebo kdokoliv, tak to zjistí později. Jo? A takových hlášení jsme dostávali několik v různých těch vesnicích. No, to je prostě Středoafrická republika. No. Co k tomu dál říct? Ta válka vznikla kvůli majetku nebo z náboženských důvodů? To bylo, oni totiž, co jsem četl na tom internetu, jo, na webových stránkách, tak oni tam od roku toho 1960 do toho roku 2012 tam to nějakým způsobem fungovalo, jo, žili mezi sebou. Ale pak ti rebelové prostě z Čadu a z toho Sudánu, což byli právě ti muslimové, kteří se spojili s těma muslimama z té Středoafrické republiky, tak chtěli prostě vládnout, protože tam nikdy nevládli, jo. Nikdy prostě byli tam v menšině, oni to moc dobře věděli a chtěli prostě moc ve vládě a vždycky ten prezident, který tam byl zvolený, tak byl křesťan. A to bylo právě poprvé, kdy oni si tam sami dosadili vůdce toho Diotu, který se stal vlastně tím prezidentem. Jo, a od té doby, a samozřejmě křesťanům se to nelíbilo a začaly ty střety, ať už v hlavním městě, tak už vlastně po celé té Středoafrické republiky, protože tam vlastně žijou tak jakoby půl na půl, všude rosto, jo. No, ještě mám taky třeba jednu takovou historku, když jsme třeba takhle jeli a taky zase někam na patrolu. No a za vesnicí nám vběhla malý kůzle pod kola. Bohužel jsme to srazili a to kůzle bylo zabito. Ta vesnice to samozřejmě viděla, to byl opravdu kousíček za vesnicí, kde ta vesnice z nějakých 150 lidí se za náma seběhla, prostě, že nám chtěli jakoby ublížit, že prostě jsme zabili malý kůzle. Teďka samozřejmě, co jsem tam s nima seděl, tak prostě navrhovali, že ujedeme prostě a tohleto a já jsem ve zlomku tak jenom říkal, no když ujedeme, tak to sice možná jako ujedeme, teďka měli jsme půl minuty zhruba na rozhodnutí, ale když pojedeme zase s tou stejnou cestou a jakože jinudy to opět opravdu nešlo, tak
nám tam zabarikádují třeba nějaký strom nebo to a neprojedeme zpátky. Musíme se nějak vykompenzovat. Tak rychle prostě, jestli máme tady u sebe nějaký peníze a tak dál, tak naštěstí jsme tak nějak složili, že jsme tam dali asi dohromady 8 tisíc sifas a prostě, což bylo nějakých, já nevím, palacům 20 dolarů, což jsou velký peníze, tak jsme to dali a nějak se to vykompenzovalo a oni si to vzali a pak si to asi snědli nebo já nevím co. Ale to je taková, jakože opravdu celá vesnice jsme to viděli jenom ve zpětném zrcátku, jak se žene na nás a teď nám tam chce ublížit. No, pak ještě teda mám další jeden takový zážitek, to bylo před volebním procesem, kde jsme seděli taky na jedné vesnice, na jednom jednání a bylo to těsně před volebním procesem, kde vlastně oni se sjížděli tady z této oblasti, jak jsem byl ještě v Batangafo, tak se tady sjížděli muslimové, právě tady, tohle to byla taky muslimská část, to Embo a Kabo, tohle to vesnice Kabo, a hlavně byli někteří transportovaní tady z Čadu, jo. A jeli právě do Batangafa a my jsme viděli, jak byly plně naloženy takhle auta na motorkách a tak dál. No a já jsem v tu chvíli taky řídil. No a jeli jsme a oni jeli hodně pomalu, jak byli plně naloženy, jo. A teď mi teďka ten Nigeriec, ten Stoga mi říká, no jeď za něma a tohleto, a oni byli všichni ozbrojení, že jo, samozřejmě, jeď za něma a zkus je tam někde přijet, přece nebudem, tak nepojedeme takhle pomalu, jsme jeli hodně pomalu, bylo ještě daleko, nějakých 15 km za hodinu. A já říkám, no, kam nepojedu za něma takhle pomalu, protože tohleto vlastně může být všelijaký, zaprvé tyhle ty lidi neznáme, a jestli pojedu teďka za něma a rychle za náma přijede ještě nějaký auta nebo motorky, tak nás dostanou do léčky a tam nás semknou a v nejlepším případě nás tam někde okradou a auto si třeba vezmou, jo, když to ještě dobře dopadne. Takže jsem to v situaci rychle vyhodnotil tak, že prostě se za něma budu držet s odstupem třeba minimálně půl kilometru a ještě jsem to viděl, že se cesta práší, takže mám nějaký dosah. A že radši pojedu takhle 15 km v hodině a pojedu radši 3 hodiny místo 40 minut, které byly původních. Jako no. Tak nevím, jestli to těm daným jako takhle docvaklo, já jsem jim to vysvětoval, ale tak nějak kroutili hlavou, ale jsem si prostě naštěstí byl za volantem já, tak jsem si to řídil podle sebe a asi jsem to vyhodnotil i možná dobře. No. Bohužel taky musím ještě jenom asi zeptat, jaký z toho máte pocit, že se obecně máte pocit, že jste před tím mysli jako něčeho dosáhli, nebo jste se tak jako snažili, ale vlastně, když jste tam nebyli, tak... Já si myslím, že jsme tam dosáhli aspoň jednomu tomu, že jsme tam vybrali ty zbraně. Jo, že se tam podařilo, když to zase přepnu, tady na to, já teďka už si nespoňuji, jo, tady to bylo. Tady v tom Bauru, my jsme byli v Bauru a v Bauru jsme jezdili hodně často, což byla velice dobrá spolupráce i s hejtmanem, kdy se nám podařilo tam vybrat, právě že tam byly hodně těch křesťanů, kde se nám podařilo vybrat asi snad 500 zbraní, jo, od těch lidí, jo, plus nějaký granáty, plus i tam byly, že jsme vybrali nějaký mačety, jo, už nevím přesně ty čísla, abych nekecal, ale byli jsme tam třikrát, čtyřikrát a ta spolupráce tam byla dobře navázaná a právě jsme to rozjížděli i jakoby do těch dalších oblastí, do těch menších, i Aba a Mara Gaza, kde jsou zase třeba ty doly, kde se těží zlato a tak dále, jo, té jižní části je hodně takový těch zlato, diamanty a stříbro. Jo, ona ta Srbská republika není chudá, ale na tyhle ty suroviny je bohatá, jenže to zase si berou tlakem Francouzi a do toho se tam okupová Čína. No, ale když jste vybrali ty zbraně, tak vy jste je učinili vlastně stadným terčem proti rebelům. Cože? Ne. Pokud jsme byli v té vesnici, v té dané, jo, kde už byly ty nepřátelné skupiny, tak jsme se tam pozvali v zároveň, v tu ve stejnou dobu. A vždycky jsme to vybírali, prostě to, tam musela být vždycky nějaký ten předstupeň, že prostě ne, že vybereme jedné straně zbraně a druhá zbraně bude ozbrojená a ona tam vystřílí. To takhle nešlo. Vždycky jsme to museli udělat a v tu jednu samou chvíli v té nějaké té oblasti jsme to museli ty zbraně vybírat. Samozřejmě jsme nemohli zabezpečit, jestli jsme vybrali úplně všechny a vybrali jsme všem těm rodinám. Jo. Ale ten krok nějaký tam musel být. No a co s tím jde jakoby bezpečnost? Jak oni tam byli teda ochráněni? Jako proti třeba okolnímu jakoby...
jako pálí. No ne, tak ten perimetr, který jsme si tam vystupovali, tak ten byl relativně klidný, jo, to Bauro. Takže tam to už se začalo rozvíjet, že už tam nehrozily nějaký střety. Samozřejmě tak, jak jsem říkal, třeba ta severozápadní část, tam to bude na dlouho. Tam se to mydlí a... Takže my se daleko vypokračujeme. Určitě. Ta stabilita z mého pohledu tam bude hodně pomalu, jo, protože těch lidí je tam hodně a nelegální ozbrojené skupiny jsou hodně početné. A aby se vybrali zbraně nebo je nějak zatkli, to... Ještě, jak to je s ostrahou hranic? Jestli tam přecházejí bojovníci z okolních zemí, je to rekrutují nepřátelé Izraeli, nebo jestli je to vyloženě jenom konflikt ve Středoafrické republice? Ve Středoafrické republice vím, že tam z Čadu a z toho Sudánu tam přecházeli. Jo. Jako mám informace, že normálně z toho Čadu, z toho Sudánu právě tam procházeli a okupovali především hlavně ti muslimové tu severní část. Mm-hmm. Jo. Já vím, že někde jsem četl, a myslím, že to bylo v roce 2013, že tam vlastně, jak začala ta krize, tak hodně těch lidí z Africké republiky chtěli prchnout a právě ten Čad a Sudán tam uzavírali hranice, protože jich bylo zase hodně, jo, takže je tam nepouštěli, ale tam to nejsou takové ty hranice, jak známe tady, tam přilítne přes buš a nikdo nezjistí, že prostě někdo zmizel, nebo že je tam v nějakým tom... Jo, to opravdu... To já vám ukážu ještě ty fotky, jestli to, aby... Chceš jich překladat? Můžeš, jako jestli chceš. Tak, snad to půjde na celou tu. Je to ještě... Tak, jenom toto, já to jenom vždycky v krátkosti komentu. Tohle to je třeba, když už letím do toho Kakabandora, tak tohle je pohled na hlavní město Bangui, jo? Vidíte tady ty malé chýše, nevidíte tam žádnej bytovka, panelák a tak dál. Tak, tady tohle je ta cesta, to je jedna z takových hlavních cest celkem, tak tady vidíte, jak se jede autem a to byla třeba nějaká šestihodinová cesta, když mi vyzvedávali vlastně poprvé ty moji příslušníci s tím sejtu z Batangáfa a byli jsme vlastně z Kakabandora do Batangáfa. Tohle to je třeba letiště, to bylo v Batangáfu, ale tam přistávali tady jenom humanitární organizace. Vidíte tu nespevněnou plochu, není tam nic, žádný beton, je to čistě jenom takováhle oranice. No. Tady tohle to byl můj prostor teda na spaní, moc toho prostoru nebylo. To je teda moje postel teda s polštářem, vždycky teda tady v té, jak se to jmenuje, moskytiéra, tak vlastně jsem spal tady v té moskytiéře vždycky každou noc kvůli komárům. Tohle to byl teda ten výhled na ten IDP camp, ty jsem si tady čistil zuby. Tohle to bylo umývárna, no pro nás teda všechny. Umývárna znamenala to, že jsme si museli vzít auto, kýbl a jít si to načepovat někde 2 kilometry, napumpovat vodu a pak si tady opláchnout do tady takovéhle místnosti. To byl teda ten záchod, jak jsem zmiňoval, tady je teda, jak se bere ta voda do těch kanistrů a jak jsme si jezdili teda pro tu vodu, aby jsme měli něco na umývání. Tohle to jsou teda těmi příslušníci, jeden je z Toga, jeden je z Nigérie. No, tady nějaká fotka, tohle je taková část nemocnice. Tohle je ta řeka, jak se koupali, taky pili, taky prali prádlo. To tam byla jako jedna z takových zdrojů takové pitné vody, ale pro ně pitné vody. Prala jako jedna z takových zdrojů takové pitné, no pitné, nepitné vody, ale pro ně pitné vody. Pro nás ne. Tohle to je, když se teda stal ten střed, tak tady vlastně vidíte, jak vlastně všichni z toho uprchlického tábora se ženou teďka k nám na tu základnu. To bylo vlastně někdy kolem té 11. hodiny dopoledne. Já jsem ráno si ještě stačil vyprat tady to prádlo nějaký, tak jsem to tady vystel. Jo, no to je taky moje prádlo. A tady už vlastně se krčí tady ti místní hnedka vedle toho stanu. No. Tak tady to vidíte, jak to tady vypadá. Tady ten mrtvý voják, bohužel. Jo, tady jsou teda před stanem tady ten bordel a co si to tam naházeli a co si vzali sebou. No. No tohle to je třeba už zase přes den, kdy teda ty
s náma tam žili takhle a procházíte se tam mezi něma. A oni mohli do toho vašeho tábora? No nemohli, no, ale... Ale nevyženete je, protože oni to měli všechno zhořený, že jo, díky tomu střetu, no, tak... No, tady tam nějaká paní sedí u mýho auta tady. Ale... Jo, tady jsme měli teda nějaké to jednání, zase, že jo, vlastně nějaké to mírové, vlastně za cílem teda udělat nějakou tu dohodu, tak tohle to jsou zrovna muslimové a tady jich bylo nějakých 50 zase ozbrojených a snažili jsme se teda udělat nějaký příměří a vyjednat prostě, aby to, hlavně to civilní obyvatelstvo teda mohlo se vrátit zpátky do těch svých chatrčí, nebo respektive si znovu vybudovat během 3 dnů a pak se do nich vrátit. No, to je taky to jednání, pokračuje, tam jsme objížděli furt jenom tu Antibalaku a Exceliku. No a tady už je, myslím, toho 3. prosince, kdy tohle je teda hejtman toho kraje, tady to je velitel kamerunské jednotky a tady na jedné straně teda Antibalaka, Exceleka a za něma teda seděli ještě další, a kde jsme teda řešili a pak jsme nakonec teda podepsali dohodu o příměří, že teda se... To civilní obyvatelstvo tam nastěhovalo zpátky, ale to příměří teda trvalo jenom měsíc, pak v lednu to zase ty střety pokračovaly mezi nimi dál. No, do toho tady byly humanitární organizace, kde teda jim dávali nějaký základní nádobí a nějakou potravu, pytele ryže, jo, takový ty základní takový základní suroviny. Tohle to je jedno při nějaké patrole na vesnici, kde jsme měli nějaké jednání s místním obyvatelstvem. To jsme teda v podstatě měli každý den. No, to je taky stejný, akorát, že v jiné vesnici. Tak akorát si všimněte těch černoušků prostě, jak mají vůbec, co mají na sobě, jo? Jako ty věci roztrhané a jak vlastně ta bída to vyznačuje. Tohle to jsem se tady procházel potom IDP campu nebo uprchlickým táboře, tedy tam byl takový market. Z toho marketu já jsem si tady nikdy nic nekoupil, jo, ale ani mi to teda nedoporučovali, protože byl jsem tam jednou takovou chuť na to, že bych si tam koupil nějaký maso, bylo teda jako z krávy, ale byl jsem upozorněn, že oni to maso z krávy zase míchají se psem, jakoby s masem ze psa. No, tak... Ani ovoce třeba? Ne, nekupoval jsem nic. Radši jsem nekupoval nic, nechtěl jsem si vyvarovat všech těch, no, tady ty... No, tak ty vidíte ty obličeje. Počkej, ještě to vrať. Tohle to je vlastně, že vždycky, když přijel nějaký náklaďák, ten přijížděl jednou za měsíc, tak už to slyšeli, protože v té buši prostě je klid, tak už to jsme slyšeli z dálky a vždycky se sebíhli takhle ty děti a už tam žadl měli nějaké to jídlo. A pamatuju si jednou, že ta humanitární organizace jim tam přivezla čelovky, baterky. A oni byli z toho tak nadšení, protože to nikdy neměli, tak v noci s těma baterkama tam, protože tam byla tma, není nějaká elektrika, tak tam lítali prostě takhle dvě noci, než se jim baterky došly a pak byla zase tma. přišlo takový strašně humorný, prostě jak nějaký čeličky. Takže oni jsou závislí z hlediska zásobování jenom na těch humanitárních organizacích. Na těch humanitárních organizacích teďka, no. Je to... Takže tam není běžný obchod, tam není. Oni prostě to donesou a tohle to jí tam rozdají. Obchod takový trošku v úzovkách, obchod najdete v hlavním městě v Bangui, no, jako hodně, hodně bídnej teda. Ale tady na téhle vesnici... A kde berou prostředky, když zase... Jako, prostředky mají z práce, že jo? No, peníze nebo něco takové. V tom hlavním městě v Bangui tam jsou projekty vybudované, že třeba tam opravujou silnice a nebo že tam někde dělají nějaké ty základní věci a ta vláda tam dostala dotaci z Evropské unie, takže oni jsou zase financováni, že prostě jednou za měsíc dostanou nějakou cash a z toho tam nějak žijou, jo. Ale to je v tom hlavním městě, jo. To není v těch vesnicích. V těch vesnicích tam to funguje tak, že oni opravdu si to jdou zhánět to jídlo do buše. Že ráno prostě se probudí, někdo jde nasbírat dřevo, aby měli na večer, aby si mohli udělat oheň a někdo tam jde prostě nasbírat kasavu, to byla taková ta jedna z hlavních obživ, a nebo si tam zabijou nějaký zvíře a to si pak udělají na večer, no. Jo, to tam obchod takhle není. Zemědělství? Neviděl jsem, že by tam pěstovali třeba nějaký brambory nebo něco, nebo nějakou rýži sami, ne. Myslíte, horší jako to válka? Takže oni vlastně nic nedělají celý den. Oni se starají sami o sebe. Oni nic nedělají, no. Oni opravdu se ráno probudí a nic, no. Jako
co prostě musí si sehnat obživu a pokud mají třeba řeku vzdálenou 5 kilometrů, tak musí si načepovat provodu až tamhle. A byl jsem i na nějakých těch jednáních, kde jsem se teda ptal třeba toho starosty, co mají jako nějaký vize do budoucna. A mi řekl, že do budoucna žádný vize nemáme, že musíme prostě přežít na další den, jako no. Takhle prostě vám odpoví, jako. No. Dobrý, můžem dál. No tady to je prostě loučení, už odjíždíme, já jsem teda tady zrovna řídil, jo, taky. To je taky nějaký ten požár, tak to tam bylo. No, takhle to mají pak vypálený, ty chyše. To si vždycky spoří celý, ne? To spoří celý. Jak blafne jedna, tak to spoří automaticky celý. Jo, tady jsou nějaké demonstrace, prostě tady vidíte, jak ty lidi prostě demonstrují. To je ta nějaká ta řeka, teda, jo, jak jsem tam ukazoval na fotkách, kde teda prali nějaký prádlo. No, tohle to je, myslím, nějaká před volbama, že tam dělali nějaký takový to. Jo, tohle to byly teda ty volby, jo, zrovna teď, když tady vidím ty průvody, tak že čekali a hlasovali teda nějaký ty lístky, prostě ty volby. A ještě, když vezmu k těm volbám, tak jsme se tam bavili s jedním kandidátem právě na toho prezidenta a ten nám říkal, že pátýho kandidáta, který si měl dostavit do Bangui a jel někde z Bosangoji prostě, někde nějakých 120 kilometrů na motorce, tak prostě byl najednou unesený a už ho nikdy neviděl. Tak prostě pátý kandidát na prezidenta prostě zmizel. Prostě nebyl. Tak se jenom posunul prostě číslo, z šestky se posunul na pětku. A hlídá někdo regulérnost těch voleb? Hlídali si to příslušníci OSN, jako, no, aby to bylo opravdu to, protože to by sami nevzládli. No. Nebylo by to skorumpované. Bez té pomoci by to nešlo. No, tady vidíte, jo, to je taky ta volební kampaň nějaká. Můžeme dál. No, tady taky zase při nějakým tom jednání. No, taky ty vesnice tady, jak si teda tahají ze studny nějakou tu vodu. No a jak si vařím, jak jsem říkal, teda v tom Batangafu, tady takhle na kotlíku. Ešus. No. Další můžem. Tady možná veliteli poznáváte tu fotku, to byla ta úvodní z toho. No, to už bylo... No. No a to už asi závěr. To už bylo, myslím, konec, to už jsem celkem se jí smál, to už jsem měl poslední měsíc před koncem. Jo, tohle je ten výběr zbraní, jak jsem zmiňoval, jo. To je jak, že se tady vybral nějaký ruční zbraně, tak jsem to jen takhle nafotil. No, zbrojnová skupina, tady jsou ty děti teda, bohužel. Ještě když to vrátíš, tu fotku, tak jak jsme, to bylo právě s tím jednáním s tím generálem Sidiky, tak když se to celá ta vesnice dozvěděla, ta vesnice měla nějaká 12 000 obyvatel, když jsme pak ujížděli, tak tady byl průvod nějakých 2 kilometrů těch místních obyvatel, jako. To bylo pro ně opravdu velká taková událost. No, nějaký chyše, který bydlí. A nějaká, vlastně jsme jeli taky tohleto, široko daleko nic a najednou tam byly takovéhle dva domečky a tohle to je vlastně chlap, 29 let a tohle to je jeho manželka a už mají spolu, nebo měli v té době 12 dětí. Ale už mají celový domy, no, tak... Byli muslimové nebo křesťané? Cože? Ne, můžeš. Byli muslimové nebo křesťané? Ty lidi byli křesení. No, taky no, můžeš dál asi. No. Dá se říct, jak vnímali tu vaši přítomnost jako těch jednotek OSN, jestli pozitivně nebo... Vnímali ji pozitivně, protože je to takhle ta mise nová a v podstatě nás tak nějak vždycky vítali, nebo aspoň jsem měl ten subjektivní pocit, že nás vždycky vítali. Jsme takový stabilizační prvek, že tam přicházíme prostě a že jim chceme nějakým způsobem pomoct a zlepšit teda tu situaci a dávat jim nějakou tu naději. Už jenom to, že jsme přijeli, tak mi přišlo, že pro ty lidi, jo, že se někdo za něma zastavil, že prostě nějaká naděje, že můžeme něco prokonzultovat, ať už to dopadne, nebo to nedopadne. Jo, vždycky to pro ně aspoň bylo nějakým způsobem zpestření. To, jak už potom
to pracovalo, nepracovalo, už to zase bylo trošičku i na těch humanitárních organizacích, protože většina lidí si tam stěžovalo, protože hladovělo a ta bída prostě, že jo, ta obživa tam byla hodně špatná, pak samozřejmě ta bezpečnost. My jsme tam jakoby v té pozici nemohli nic slíbit, že za dva dny vám tam dovezeme takové a takové množství surovin, nebo humanitární organizace vám doveze to a to a to, že bude to a to. My jsme tam třeba řekli, když přijela, když si tam stěžovali na bezpečnostní situaci, že prostě tam ta vesnice je okupovaná večer nějakými těmi nelegálními ozbrojenými skupinami, tak jsme zase to projednali třeba s kamerunskou jednotkou, s tím velitelem, aby tam dělali častěji ty patroly, aby se tam v té vesnici třeba zastavovali, aby měli pocit, že ta ozbrojená skupina, že se tam pořád něco děje a že se tam třeba to, že se tam hemží ty vojáci a že vlastně ta vesnice je v úzovkách tak nějak hlídaná. Jo, tak samozřejmě to trošičku neslo nějaký to pozitivum, jo, pro ty vesničany, protože když jsme tam byli třeba o měsíc později, tak nám sami říkali, že už zase se třeba ta ozbrojená skupina stála zase někam jinam, jo, nebo že už prostě je tam někdo neobtěžuje a třeba někdo neznásilňuje ženy nebo nevypaluje domy třeba večer a tak dál. Tak ta další ještě tam něco je? Ne, dobrý, tak tam hoď třeba nějaký to video. Když to zavřeš a jdeš zpátky, tak videa, tam je ty. No, já nevím, tak třeba to první teďka tam dej. To je podle toho, v jaké zemi. V zemi. Těch ateistů tam bylo nějakých teďka, nejsem schopný říct teďka procentuálně, jo. Ale každý ten stát v té Africe je jiný v tom zastoupení. Tak jsem si řekl, že to je, každý jsem má nějakou abinskou víru. Nevím, v tom Africké republice tam bylo, že byli křesťani a ti muslimové a nerozdělovali se jakoby na nějakých těch dalších, já nevím, dalších skupin prostě, nebo prostě to, jo, církev. Dobře, tak tohle to asi můžeme pustit, ne? Jestli to je sil? Tohle to je třeba projížďkou hlavním městem v tom Bangui, jo, tady. No tak nevadí, tak on to ten účel asi splňuje. Že tam aspoň vidí teda trošičku jiný než asi třeba v Praze nebo v nějaké jiné civilizované zemi. Tak projížďka vesnici tam dej, no. Tak tohle to třeba projížďka té vesnice nějaké, akorát zesíli by to teda šlo. Ne, ne, ne. No projížďka vesnici tam. Takhle prostě zhruba vypadá, abyste mi představili, jak ty vesnice, když projíždíme, tak tam byly, no. Tohle byla teda zrovna ta cesta, když jsme jezdili z toho Batangáfa do toho Kakabandora, protože v Batangáfu, když jsem chtěl třeba na dovolenou, tak jsem musel jít do toho Kakabandora, kde přistál vrtulník a pak teprve tím vrtulníkem letět do Bangui na hlavní město a tam teprve potom letět normálně z letiště, potom z Bangui, buď do Doulu, do Kamerunu, anebo přímo do Paříže z Bangui. Tohle to je, zase letím do Bosangui, čtvrtého největšího města Středoafrické republiky, tak tady zase, když se podíváte, že jo, tady vidíte ty nespevněné cesty, jsem tam nějaká, nebo ty chýše, že jo, a takovéhle podmínky, jaké oni tam jsou, no. Ne, ono tak vypadá, no, ale... ale to... Ano. Tady zase přistání tady na tuhletu nespevněnou plochu, no. Ono se to trošku z začátku bojíte, že jestli to vůbec může přistát tady na tomhletom, no, ale konec. No a tady už je ten střed, no, když tam, škoda, že tam je ten zvuk, ale... No, tady...
vlastně ti lidi tady jakoby prchají, tam už se to začíná vypalovat. To je vlastně ten začátek, no. Když už si to položil ten telefon, tak tam zrovna začala střelba, tak jsem to takový tipnul a on to nebyl slyšet. Jakou úroveň měli ty kamerunský vojáci, co se týká těch hele, to bylo špatný, protože oni teda, no špatný, zase, oni byli hodně mladí, ti kamerunští vojáci, jo, to byli ve věku 20 až 25 let. A to byli takový spíš jako strašní nezkušení kluci, kteří třeba když v noci hlídali a kdykoliv se něco hemžilo, prostě něco, ať už to byla třeba nějaká koza nebo prase měli v křoví, tak oni automaticky začali střílet. Jenomže kilometr od nás byla zase základna právě tady s těma muslimama. A oni se s tím muslimové mysleli, že vlastně střílí ty kamerunští vojáci po nich, jo. Takže oni tu palbu opětovali, že jo, a my jsme tam zase přes den museli jet, že prostě to nebylo takhle braný, že střílili by po vás, jako že bychom chtěli vyvolat nějaký konflikt, ale že to bylo prostě, že tam něco nějak špatně, někdo něco odhadl a tak dál. To stejné se stávalo i třeba při vybíjení a nabíjení zbraní, jo, a to tak tam pár, tak prostě běžný výstřel a zase to, jak tam je klid, tak se to všechno rozlíhá a je to slyšet. No, to tady prostě s něma takhle jsme žili nějaký měsíc. Jako láká ti to ještě zažít jednou? Vrátil by se tam třeba? Asi tady ne, do takovýchhle podmínek to už asi ne. Ale třeba ten na toho hlavní velitelství toho Bouvaru, tam zase ta spolupráce na té mezinárodní úrovni byla jako výborná. To zase musím říct, že za tu dobu ty zkušenosti si myslím, že jsem nějakým způsobem nazbírala, jsem za ně strašně rád, protože práce v mezinárodním prostředí vám dává nejenom teda jazyk, ale dává vám to tam, že poznáváte veškeré ty národy, které normálně za celý život asi nemůžete potkat na jednom místě. A každý ten národ má trošičku jiný zvyky, které je potřeba respektovat. Nemluvím jenom o muslimech, mluvím prostě, ať už je to Jižní Američan, ať už to jsou Bangladežani, ať už to jsou Pakistánci, Indonežani, Bhutan, Nepálec, tak z celého světa a opravdu ta komunita, která tam byla, tak byla výborná a vždycky po práci jsme se snažili chodit třeba sportovat nebo zahrát si fotbal, aby jsme se odreagovali a bylo to s nimi velice, velice dobrý a fajn. Jsem v kontaktu asi s 30 lidma. Jo, takhle to. Aktivně si teda píšu asi z 10 jenom teda, no. Jo, co to? Uvidíme, jak dlouho to vydrží, ale ty kontakty jsou zase dobrý, že vlastně můžete asi, nebo myslím si to tak, jakože pokud s nima budu aktivně udržovat kontakt, že můžete pak vyjet někde do nějaké té země a můžete tam třeba nějakou dobu u něho být, nebo on by vás jakoby provedl třeba někde, pokud byste chtěli třeba do Bangladeže, nebo do Peru, nebo já nevím, do Brazílie, tak že vlastně máte takhle otevřené dveře, jo. A nemusíte jít přes drahou cestovku. No, to je, já si myslím, že to je takový jako hezký pro tom momentu nějak jako si ukončit, že jo? Jo, jo. Protože je to, že to jak armáda spojuje lidi. Bohužel i taková nešťastná situace. Mě napadl takový jako takový příměr, nebo jsem si vzpomněl, že v Iliadě, ono je řecká kultura, patří k těm našim takovým jako pilířům ty našich jako kulturních hodnot, tak v tom eposu Homérově Iliadě, kde se bojuje kolem Troje 10 let, tak tam samozřejmě je to válka bohů především, kdo vznikne mezi třemi bohyněmi, kdy Paris má vybrat kraj z nejještí a z té čtyřivosti, tak vzniká tato válka. A i ti bohové mají různé zájmy a různé své takové jakoby koně, které různě dotují různými schopnostmi. Vzpomeňte si na Achila třeba, nebo Hektora. A v tom boji těch Řeků proti těm Trojanům taky se připlete bohyně Afrodite, bohyně lásky. A ona se tam někde zraní, jenom tak jako do prstík, jo, někde si se píchne a začne plakat a ti ostatní bohové říkají Afrodite, ty tady nemá co dělat.
to je záležitost jako mužů a bohů, kteří jsou bohové války. Ale ty jsi bohyně lásky a ty máš ráda ten měsíček a ty jako intimní chvilky, takže ona potom jako z toho bojiště odchází. Tak já bych si moc přál, aby ty války nějakým způsobem, ty konflikty, aby samozřejmě nepokračovaly, aby bohyně Afrodité mohla nastoupit na místo těch potom dravých bohů, kteří projevují své negativní emoce vůči ostatním.